Čau lidi, je duben 2021, já vás tady vítám ve Hvězdných radách a připravila jsem si pro vás informace o novoluní a úplňku v tomto znamení. Takže v pondělí 12. dubna bude novoluní ve znamení Berana. A to jsou vlastně opravdu jako nové začátky. Stejně jako už je jaro, toho 20. vlastně března vstoupilo slunce do znamení Berana, tak vlastně tady to novoluní je taky takový nový začátek, start. Samozřejmě, že pro Berany, ale i pro ostatní znamení. Takže novoluní se bude odehrávat ráno ve 4.30, čili v 4:30 ráno. Asi málo kdo z nás si takto přistane, ale ono vlastně, ta energie už je i předtím, den předtím, před novoluním, v den novoluní i ten třetí den po novoluní. Na každém z nás vlastně, na každého z nás jinak tato energie lunární působí. A už víme, že novoluní je to, že vlastně slunce a luna jsou v takzvané těsné konjunkci, čili jsou vedle sebe a jsou ve stejném znamení. Takže všechny ty energie, ty síly se vlastně nějakým způsobem posilují. Takže my máme si udělat jako klid a čas na to, abychom si uvědomili, co vlastně v životě dál chceme, jakou cestou prostě chceme jít. A to ve všech oblastech. Jak v oblasti pracovní, profesní, studijní, v oblasti vlastně osobních vztahů, partnerství a tak dále. Nebo někdo z nás může taky řešit bydlení, to, kde, což je velmi důležité, kde vlastně žije velkou část jako dne, kde spí, kde vlastně, kde má svůj prostor, svůj domov, což je velice důležité. Takže při novoluní se také doporučují takové půsty fyzické, že vlastně detoxikujeme celé tělo a detoxikujeme i svoji mysl, která je teď hodně zasažena různými toxickými zprávami, různými strachy, vším, co vlastně na nás působí už více než rok. A tak věřme, že v tomto měsíci, dubnu, se tyto věci dají do pořádku a že po tomto novoluní, jak jsou určité předpovědi, a nejen od nás, alternativců, ale i dokonce od různých jako vědců, lidí, kteří se zabývají vlastně tou pandemií, tak vlastně už loni byly takové předpovědi, že ty zprávy byly, že v polovině dubna se vlastně něco změní, že se něco uvolní a že bude lépe. Tak tuto informaci vezměme a posilujme ji ve svých myšlenkách, ve svých modlitbách, při meditacích. Takže tento den je první lunární den a jako tím symbolem je světlo, lucerna, lampa, a také třetí oko. Takže bychom měli vlastně se koncentrovat opravdu svoje myšlenky, svoje cíle, svoje plány na to, co chceme. Měli bychom si udělat vlastně, protože Beran je ohnivá energie, tak si udělat nějaký rituál, zapálit svíčku a vlastně meditovat nad tím, v čem chceme žít, jak chceme žít, s kým chceme žít. Takže a snažit se zbavit se veškerých nějakých jako negativních myšlenek, strachu, obav, tísní. Druhý lunární den, který je také v tomto dni, se jmenuje roh hojnosti. A ten vypovídá o tom, že vlastně je takovým jako signálem k tomu, aby jsme tu hojnost pustili do svého života. Hojnost není jenom materiální, hojnost je vlastně celkový stav bytí, mysli, radost ze života, že si uvědomíme a děkujeme za to, co v životě máme, co jsme už dokázali, jsme spokojení v tom, co je.
Protože opravdu jako život s tím, když se zaměříme jenom na to, co nemáme, je velmi smutný. Děkujme a buďme šťastní za to, co již máme. A to s tím pracujme, to rozhojňujme, a jak v práci, tak ve vztazích, protože i vztahové záležitosti jsou náročné a opravdu vlastně i na partnerství se musí pracovat. A tak to je. Takže novoluní se odehrává v prvním ohnivém znamení. A to je opravdu nejlepší čas na změny. Máme uskutečnit, naplánovat a uskutečnit a vlastně to, co chceme. Vibrace tohoto dne nám dávají takovou otevřenost a energii k těm novým možnostem, k tomu, aby jsme ty možnosti viděli, vnímali a také, aby jsme sbírali informace, třídili je, protože těch informací, toho informačního balastu je kolem nás spoustu, tak abychom byli moudří, abychom vybírali pouze ty informace, které jsou pro nás důležité, mají pro nás nějaký význam, nějakou důležitou hodnotu a zprávu. Takže, a jak se říká, úspěšní jsou ti, kteří vědí, co chtějí, kteří vědí, kam jdou, jo, vědí, co, kudy prostě, vytýčí se ten cíl a i když někdy se nemůže jít tou střední stezkou, tou střední cestou, ale musí se zabočit, prostě jít vlevo, vpravo, něco obejít, podlézt, přelézt a tak dále, tak vlastně tu stezku, ten cíl bychom měli mít ve svém životě daný. Připravme si třeba nějaký rituál, a protože, jak jsem již říkala, je to ohnivé znamení, tak zapálíme červenou nebo oranžovou svíci a přejeme si v životě hojnost, zdraví, úspěch, sebevědomí, protože to jsou takové důležité věci a taky energii pro vše nové, pro to, abychom přijali ty změny, ty transformace, abychom se nebáli do nich vstoupit, protože právě beran je to nebojácné znamení, ten se opravdu nebojí. Je to ten vlastně člověk, který jde kolikrát i s horkou hlavou do všech věcí, takže jednejme uvážlivě a vytyčme si ty nové věci a nové cíle v našem životě. V tento den bychom měli být také opatrnější na vlastně oblast naší hlavy, protože právě beraní energie vlastně ovládá tady oblast vlastně hlavy, všech smyslových orgánů a také v tento den je možnost, jakoby máme být takový pozornější na to, abychom někde zbytečně neriskovali, opatrnější při všem, co děláme, což třeba sporty nebo nějaká fyzická práce a zátěž. Takže buďme opatrnější s tou energií, která je silná, ohnivá, nakládejme prostě uvážlivě, smysluplně a těšme se na budoucnost. Naplánujme se si budoucnost, která bude pro nás, ale i pro naše okolí prostě lepší. Milí diváci, zamíchám karty na novoluní v Beranu. Vybrala jsem krásný zlatý tarot, tak se podíváme pro poselství, na poselství pro všechna znamení. Co si máme uvědomit při tomto dni novoluní v Beranu? Karta rovnováha. Takže máme si uvědomit, co v našem životě je důležité a vidíte, že vlastně ta bytost, ta osoba drží meč a vlastně tím mečem dává najevo, že některé věci v našich životech se musí rozetnout. Máme si některých věcí, některých vztahů, některých záležitostí zbavit. Zároveň drží vlastně ty váhy a to je znamením toho, že máme dobře uvažovat, měřit, kdy co uděláme, kdy co změníme. Takže mnozí z nás jsou i vedení k tomu, aby svůj život opravdu zásadně měnili, svoje postoje a aby měli i sílu k těm změnám
dát je do té hmoty, projevit je a vlastně ten svůj život posunout někam dál. Milí diváci, ještě bych vybrala jednu kartu z tohoto krásného setu, balíčku karet a vybrala bych kamínek, který je nejvhodnější pro toto období novoluní beranu. Je to kámen Morgany. A tady je v té surové, vlastně neupravené verzi, jako raw morganit. Morganit je nádherný, velmi jemný kámen, který má různé barvy, většinou růžovou, ale i světle modrou, nebo světle takovou žlutou, nebo jsou i průsvitné verze. Tady té verzi je vlastně růžový a morganit je kamenem vlastně takových jako kouzelníků nebo lidí, kteří se pohybují v těch energiích, ale v těch velmi jemných energiích, které spolupracují s těmi čistými duchovními bytostmi. Takže vlastně on nás vlastně dokáže naladit na ty jemnohmotné bytosti, které jsou kolem nás, s kterými spolupracujeme, které ty bytosti nás vlastně ochraňují, vedou a radí nám. Takže je to velmi jemná, krásná energie. Tento kámen se nelze sehnat úplně běžně v každém obchodě nebo e-shopu. Je takový, jako řekla bych, vzácnější, protože i ta jeho energie je velmi taková vlastně jemná a krásná. Milí diváci, v úterý 27. dubna bude úplněk a ten bude na pomezí vah a štíra. A někdo se přiklání k vahám a někdo ke štíru. Vezměme, že to je na tom rozmezí, ta energie. Úplněk bude v 5 ráno, v 5 hodin 32 minut, čili v 17:30. Víme, že vlastně úplněk nastává vždy, když vlastně je slunce v jednom znamení a v opozici na toto znamení je protilehlé znamení a tady je to právě na pomezí vlastně znamení vah a štíra. Ten úplněk je vždycky takový vlastně den, kdy jsou velmi silné vlastně energie, kdy něco vrcholí, kdy můžeme zažívat i psychicky jako velké napětí, neklid, paniku. Samozřejmě lidé, kteří se narodili do vodních citlivějších znameních, především raci, ale i štíři a ryby, vnímají úplněk velmi silně, i když se nezabývají lunárními cykly a dalšími věcmi, tak úplněk je vidět na nebi velmi jasně, svítí, není přehlédnutelný. Takže vlastně a velmi je působí tedy na nás. No je to prostě den, kdy bychom vlastně měli propouštět nějaké negativní věci v našem životě, smířit se s tím, že nejsme dokonalí a dokonce ani lidé kolem nás nejsou dokonalí. Takže bychom měli odpouštět, nekritizovat a být jako zaměřit se opravdu na harmonii, lásku, toleranci a spolupráci, což je teďka právě v této době velice žádoucí. Abychom nehledali to, co nás rozděluje, ale abychom hledali to, co nás spojuje. Můžeme si zase připravit nějaký rituál, to znamená vlastně zapálit třeba modrou svíčku, světle modrou svíčku nebo zlatou svíčku a ladíme se na věci, které v životě chceme proměnit. S láskou myslíme na všechny naše blízké, a přijímáme vlastně to postavení, v kterém žijeme, to místo, kde žijeme, ty lidi, kteří nás obklopujou a snažíme se prostě přijímat i sami sebe i s těmi nedokonalostmi, které všichni máme.
A tento den je, jeho symbolem je motýl, nebo také schody do nebe. A víme, že motýl se rodí z té vlastně housenky, která se zakuklí, a když vlastně se zrodí z té housenky ten krásný motýl, tak je to také symbol takové transformace. A je to vlastně den harmonie, den očisty, touhy po nějakém spojení s božstvím, se zdrojem, s těmi neviditelnými říšemi duchovními, které jsou kolem nás. A děláme pořádek taky ve vztazích s druhými lidmi. A chceme vlastně obnovovat třeba určité sliby, které jsme dali partnerovi, rodině, dětem, různé závazky, i pracovní třeba. Takže je to velmi silný transformační den a měli bychom i svůj domácí prostor, kde se teď většina z nás tedy pohybuje velmi často, a jak jsme byli zavření, tak bychom měli vyčistit tento prostor energeticky i třeba udělat si takový, pročistit ho třeba bílou šalvějí nebo kadidlem. Určitě vyvětráme a projdeme svůj byt, projdeme šatník, podíváme se, co v tom našem prostoru už nepotřebujeme. Podíváme se i na to, jestli některé věci jsou rozbité, a tak je dáme pryč. A různé nádobí, já nevím, hrníčky, sošky a tak dále. Oni, když jsou prostě nakřáplé, rozbité, tak to nese taky nějakou negativní energii. Tak i v tomto případě můžeme vlastně pomoci proudit té pozitivní, zdravé energii. V šatníku určitě objevíme věci, které už nenosíme, které jsou nám malé většinou, z kterých jsme takzvaně vyrostli. Takže i spoustu těchto věcí můžeme dát dále našim blízkým. A doporučuji třeba Hvězdný bazar. A to je místo v Praze, kam určitě můžete odnést různé svoje svršky, boty, kabelky a tak dále. Takže je spoustu možností, jak vlastně čistit svoje tělo, svoji mysl i svůj osobní prostor. A milí diváci, já vám přeji, aby se vám dařilo ve všech oblastech, aby my všichni jsme dostali s tím dubnem, s tím aprílovým měsícem novou energii, aby se příroda už se probouzí a abychom i my se probudili k té lepší, čistější vlastně budoucnosti, která je vlastně založená na tom nejdůležitějším v našem životě, a to je láska. Milí diváci, zamíchám tento krásný zlatý tarot a podíváme se na poselství pro všechna znamení a pro tento den úplňku. A nádherná karta. Vychází nám krásná karta a je to karta slunce. Vidíme, že vlastně to sluníčko je proti té luně, takže osvětluje ten měsíc, který nemá vlastní světlo. Takže tady vychází ta silná energie. Víme, že vlastně slunce je v mnoha kulturách personifikací vlastně toho božství. Takže nám to může říkat, ať se zaměříme na ty pozitivní věci v našem životě. Vidíme tady to krásné dítě, které sedí na tom bílém koni, když tady to je kontrastní zlatý podklad a vlastně zlatá a černá, ale v mnoha běžných vlastně tarotových sadách je tady mnoho barev, které vlastně vyjadřují vlastně radost. Je tam to dítě, je tam ta dětská nevinnost, je tam slunce, je tam slunečnice, je tam krásný bílý kůň. Takže všechno, co nás vede ke svobodě, k radosti, můžeme očekávat, že v těchto dnech i bude sluníčko prostě ne za mraky, ale bude vidět a bude na nás svítit. Takže otevřme se takové vlastně radostné energie a ke všem změnám, které nás, každého z nás čekají.
Tak a teď se ještě podíváme na kámen, který bude vhodný k energii úplňku. Tak je to kámen karneol, který hodně koresponduje se znamením vlastně berana. A před chvíli jsem vytáhla i tu sluneční kartu, slunce ve znamení berana, takže vlastně ten karneol je velmi často se přisuzuje k ohnivým znamením, mezi které patří taky beran. Karneol vlastně má takovou oranžově sytou barvu a dodává nám v životě energii, dodává nám právě tu radost, dodává nám sílu. A je to opravdu kámen, který je i průsvitný, je v něm prostě spoustu té vlastně energie. Když se skrze něj díváme, třeba do sluníčka, tak je to prostě takový opravdu krásný moment, kdy se napojujeme vlastně na ty energie toho, těch pozitivních ohnivých elementů. Takže tento kámen nese takovou hřejivou, radostnou, sluneční energii. Milí diváci, přeji vám, ať se vám v měsíci dubnu, v tom aprílu, aprílovém měsíci, kdy se často mění i vlastně počasí a proto i vlastně ta povaha těch beranů i bíků, kteří se narodili v tomto měsíci, může být taková proměnlivá, tak já vám přeji, aby se vám dařilo, abyste se rozsvítili vnitřně, abyste měli spoustu vlastně krásných chvil v tom usebrání sami se sebou, ale i s těmi lidmi, kteří jsou kolem vás. A tak ať se vám daří a budu se těšit na shledanou.